teď přišla ta chvílička, kdy si vám dovolíme před váma pokřtít naši druhou desku. Volám naše přátelé na jeviště. Takže máme tady kamarády z kapely, kolegy, no kolegy, my jsme spíš, co, my jsme vás ještě můžeme kurva učit. Z kapely Orient, jak to tady je, představte se nám, pojďte sami. Pumpa, Ozzy Rock Pop, Stenik. Kladný vztah. Tak za ruch, pop Liberec, a se jim kutu daří, i když my moc jablonečáky nemusíme. Přeju za Pumpu, ať se hodně poslouchá, je v ní velký zájem o tu destičku. Já potěším Ozzyho, tři členové z naší kapely jsou z Liberce, takže to je fuk. Tohle ta kapela si vybrala to nejlepší místo na svůj křest. Legendární Sekořice. Kucem na to. Hodně bude! Roku zažujem, hej!